Milan Moravec nasadil kapitánskou pásku. Milane, možná prvně k tomuto faktu, musel jsi o to nějak bojovat, nebo jak se rozhodlo o tom, že ty budeš kapitán? Ne, nemusel, tak trenér mě zvolil, asi určitě se tady nejdýl. A já jsem tady hodně nových hráčů, takže vlastně jakoby, ty kluci se moc neznali mezi sebou. A jako šlo tady odchovaně, tak jsem tu pásku dostal od pana trenéra. Kluci s tím souhlasili, takže bez problémů všechno. Tak o to lépe se dneska po tom výkonu a výsledku určitě nosila. Jo, tak určitě, já to mám jakoby jenom proto, abych ty kluky nějak pozbudil, dal nějakou disciplínu, kterou jsem sám dostal pomocí ty pásky, takže taky z tohohle hlediska akorát, no. Pojď se podívat na ten zápas, co rozhodlo o tom jasném vítězství 3-0? Tak nasazení, my jsme chtěli prostě vyhrát, málo kdo nám věřil, takže o to víc nás toho hnalo kupředu. Prostě jsme sem přijeli pro vítězství. Samozřejmě každý bod se počítá zvenku, o to víc to vítězství prostě nás těší. Protože jsme si prostě řekli, že prostě budeme od půlky bránit. A prostě co nám řekl trenér, jsme plnili a tím si myslím, že se to naplnilo v tom vítězství. Ty jsi hodně čerpal z kombinace s Tomášem Okleštkem, jste kamarádi. Je to na tom hřišti jasně poznat, že? Jo, tak my jsme kamarádi, on, když jsem byl v Kroměříži na hostování, tak tam byl taky, vozil mě do Kroměříže, z Kroměříži do Znojma, takže my jsme kamarádi už takhle. Takže to i vyplývá potom z té hry, jak spolu kombinujeme, rozumíme si, hráli jsme spolu středňáka dlouho, i když teďka jsem byl na kraji, tak on prostě mi tam ty balony za tu obranu dá, můžu si s ním sklepnout, ale to není jen s Okleškem, to je se všema klukama, prostě jsme si sedli, doufám, že to, co jsme dneska předvedli, že to bude i v dalších zápasech. Chceme ukázat, že to nebyla náhoda. Někteří fanoušci říkají, že když se Tomášovi Okleštkovi nechce, tak je to pak vidět na té hře, ale dneska byl plný elánu, souhlasíš? Jo, určitě, on má takový dny, kdy se mu nechce a pak se vlastně dny, kdy se mu chce a pak to jde vidět hodně. A i on, když ty dny nemá, tak on prostě do toho zápasu dá takovou tu myšlenku, prostě vejš o krok než ty ostatní. Takže z toho hlediska jako klobouk dolů na to, kolik mu je let, že i kondičně to zvládá, takže klobouk dolů. Byla tam jedna standardní situace, kdy po faulu na Michala Garčice, kdy si ses nakonec ujal ty té střely, moc tomu nechybělo, lízlo to břevno nebo možná konstrukci vzadu v brance. Bylo to jasné, že to budeš kopat ty, nebo jste se ještě nějak s Tomášem domlouvali? Nebylo to jasné, tak před zápasem řekl trenér, že kopat penalty a trestný kopy s vámi určitě mezi sebou na hřišti, kdo si bude věřit. A já jsem si věřil, Tomáš mi řekl, že s tím není problém a chyběl ani ne půl metr, takže jsem si to znal na sebe. Pojďme ale k té možná rozhodující události, a to byla tvoje branka, když jsme vedli 1-0. Byl jsi rozhodnut, co uděláš, že takhle z brankáře obstřelíš z části technicky? Jo, tak já jsem stál od zmíněného Tomáše Okleška pěkný balon, tak jsem si to první dotekem převzal kolmo k bráně. Tam šel protihráč, jsem udělal nějakou kličku a pak jsem zase tím pojmem toho golmana trošku dostal na bližší tyč a kopal jsem to na zadní. Takže tak jsem to chtěl, nebyla to náhoda. Tomáš Prokeš a Tomáš Okleštěk jsou velmi zkušení hráči i věkově. Ty jsi pak možná jakoby hnedka po nich pro Tomáši kapitánskou pásku a pak je tam hodně mladých hráčů. Co říkáš na jejich výkon v dnešním zápase? Tak když vezmu od obrany, tak tam je vlastně Ocilka Tomáš, 17 let, jestli se nepletu, je to kluk s velkou budoucností, když bude mu držet zranění, bude pracovat na 100%, tak to může táhnout daleko a jeho výkon dneska na to, kolik mu je jako ve třetí lize první zápas, chlapský zápas, tak jako klobouk dolů taky. Pak tam byl vlastně nový, že vezmu novýho Krakovčíka, taky mladý. Prostě musím říct, že celý tým dneska prostě udělal co mohl a taky to šlo vidět tím výsledkem a tím výkonem, takže nechci nějak jako jednotlivce tady vypichovat, ale musím smeknout před celým týmem, že tohle bylo jako výborný. Martin Krakovčík je u nás na hostování z Baníku Ostrava, tak vypisoval něco do kabiny nebo vám aspoň předával nějaké rozumy, protože domácí až na toho Azeveda, který tam hrál, byli víceméně také mladí hráči jeho generace? Tak akorát nám řekl ohledně standardek, ohledně rohu, jak to kopou, ale v finále to tak nekopali, takže nepomohl nám jakoby v něčem, že říkal, jaký styl se prezentuje Baník, takže
v tom nám pomohl, ale my jsme si vlastně obrázek udělali sami už před tím zápasem, takže a vlastně i během toho zápasu, takže my jsme se přizpůsobili tomu, jak oni hrajou a myslím, že se nám to povedlo. Teď vás bude čekat tedy páteční domácí zápas s Vyškovem. Můžeme pozvat fanoušky nejenom na váš výkon, který všichni věříme, že se zopakuje nebo ještě se třeba zlepší, ale i na nové dresy, ve kterých budete hrát. Těšíš se na to? Jo, tak je to pro nás taky oživení, co se týče jako nějakých těch suvenýrů a tady těch nošení těch dresů s jmenovkama. Takže trenér se sem snaží přidat něco nového, co to ještě nebylo. Na třetí ligu poměry výborný. Budeme to chtít vrátit výkonama. Budu rád, když přijdou všichni fanoušci a že budou fandit a že to, co se stalo dneska, se bude udávat i v pátek a v dalších zápasech.